Pověste ho, že byl jiný, že tu s náma dejchal stejný vzduch. Pověste ho, že byl línej a tak trochu dobrodruh. Pověste ho za El Paso, za snídaní v trávě a lodní zvon, za to, že neoplýval krásou, že měl country rád, že se uměl smát i vám. Otázka, kdo tě může soudit, může znít trochu překvapivě. No, kdybychom spáchali nějaký špatný čin, tak nás může soudit soud. Samozřejmě. Nebo nějaká jiná příslušná instituce. Třeba nějaká smírčí komise, někde v zaměstnání, nebo co já vím kde. Zkrátka nějaký orgán, který je určen k tomu, aby vyšetřil a posoudil, co jsme komu udělali. Jenomže ta otázka je širší, protože my vlastně neustále jeden druhého a sami sebe soudíme. Soudíme, to znamená, posuzujeme, hodnotíme, kritizujeme, poměřujeme, srovnáváme, vyhodnocujeme podle nějakých měřítek hodnot, podle nějakých ustálených zvyků, podle toho, co nám se zdá být správné, vhodné, dobré, normální a tak dál a tak dál. My se neustále navzájem posuzujeme, když pozorujeme ty druhé kolem nás a říkáme si o nich, jak se nám jeví, jak se nám zdají, jak nám připadají. A bez pochyby takto ti druzí soudí zase nás. Na to mají stejné právo, jako máme my právo posuzovat je. Pokud s tím ovšem něco neděláme, pokud vůči tomu člověku nevystartujeme nějak, neosočíme ho. To už pak je trochu jiná kapitola. Já se zdržím pouze toho posuzování, odsuzování nebo soudění v tom nejširším slova smyslu. K tomu je zapotřebí jedné velmi důležité věci. Snažit se porozumět nebo vůbec nějak vnímat kontext, vnímat ty věci v širším smyslu. K tomu je zapotřebí zvídavosti, snahy o to porozumět a snahy nějak se dopídit hlubšího porozumění. A to není samo sebou. My jsme s Dobravkou měli nedávno takový rozhovor o tom, jak je důležité být zvídavý nebo snažit se zjistit informace, pochopit něco. A jak jsem řekl, no to už je to staré heslo, učit se, učit se, učit se. To řekl soudruh Vladimír Iljič Lenin. Myslel jsem si, jaká budu autorita, která podá tu informaci. A Dobravka na mě kouká a já vidím, že neví. Říkám, víš ty vůbec, kdo to je soudruh? Ona tak bezelstně, ne. A já si říkám, jak je to zvláštní. Dítě neví, co to znamená, že někdo je soudruh. To když já jsem byl malý, tak jsem soudruhoval už nějakých 4 let, což jsem byl schopen mluvit, tak jsem musel soudruhovat, protože ve školce to byly soudružky učitelky. A všude kolem byli soudruzi. Začalo dívat se na pohádku a soudruh král tam byl. No to zase ne, to byl pořád ještě pan král. To byly ty staré doby před tím správným stavem věcí, tak tenkrát ještě byli ti páni králové, ale jinak všechno bylo soudružské, soudruzi. To každý věděl, co to znamená soudruh. A vidíte, 25 let od té doby, co se rozbila železná opona, a soudruzi jsou pryč, no oni nejsou úplně pryč, oni jsou pořád poblíž, ale už nemusíme soudruhovat nikdo z nás. A děti, mladí, neví nejen, co to znamená soudruh, nebo kdo to byl soudruh, ale jaké to vlastně bylo vůbec žít v době komunismu, když jsme všichni, ač komunisté nebo nekomunisté, příslušenstvím ke straně, když jsme všichni museli soudruhovat. A tak jsem si uvědomil, když já jsem byl malý, babička mi říkala o tom, jaké to bylo za války, zhruba také před 25 lety. A jak pro mě ta doba války byla naprosto nesrozumitelná. Ve smyslu, abych to pochopil, abych věděl, tak nějak pocitem, jaké to je žít za války. Bát se, že přiletí letadlo a rozbombarduje moje město. Že ztratím své nejbližší. Že je ve skutečnosti ztratím.
jak pro moji babičku 25 let zpátky byla relativně krátká doba a ona měla v sobě pojem toho, co to znamená žít za války. Stejně jako já mám dnes v sobě pojem, jaké to bylo žít za komunismu, jaké to je soudruhovat. A dnešní děti, mladí, nemají potuchu, jaké to bylo. A tohle to je základ toho, jak se díváme na svět kolem nás, jak vnímáme prostředí kolem nás, jak vůbec můžeme pochopit někoho, kdo zažil komunismus nebo kdo zažil válku ještě dál předtím. Protože člověk, který zažil to či ono, jedná, myslí, vnímá, cítí, posuzuje, soudí jinak než ten, kdo to neprožil, nezažil. A tak musíme přiznat, že zkrátka všichni z nás máme zcela jiné vjemy, zážitky, zkušenosti a na základě toho se posuzujeme a navzájem soudíme úplně jinak mnohdy. Co z vašich názorů před 25 lety, co z vašeho chování, vašich osobních přístupů k věci, k druhým, tenkrát bylo pro vás normou a dnes se vám to jeví přinejmenším zvláštní. Jako byste vnímali sebe sama před 25 lety a on to byl vlastně trochu jiný člověk. Země se otáčí kolem slunce. Jaké byly na to reakce? Blázen, rouhač, rebel. Nebo později. Člověk nemá právo vlastnit druhého člověka a používat ho jako otroka. Blázen, rouhač, rebel, řekli mu. Je možné, přátelé, vyrobit létající stroj a lítat ve vzduchu? Jaká byla odpověď? Blázen, rouhač, rebel. Nebo ještě později, žena má stejná práva jako muž. Měla by být připuštěna k volbám. Oh, co to je za bláznovství? Rebel, rouhač. To všechno je minulost. To jsou názory, které pro nás nesou samozřejmostí. My víme, že se země otáčí kolem slunce. A kdo by tvrdil opak, tak je blázen, rouhač, rebel. No to ne, už je jen blázen. Protože nevěří vědeckým poznatkům. A žena má právo volit. A to, že umíme lítat, to všichni víme. Ale co z našich dnešních názorů, které nám připadají správné, stejně jako v minulosti připadaly správné názory, že člověk zkrátka nemůže vytvořit stroj těžší než vzduch a v něm létat. Poněvadž to odporuje fyzikálním zákonům, že? Tak co z našich názorů dnešních se bude za 25 let nebo za 2 století jevit lidem pak žijícím jako bláznovství? Nevíme. Protože nemáme od sebe odstup ani těch 25 let. A nejsme schopni se nad sebe povznést do budoucnosti nebo do takové objektivní vzdálenosti, abychom opravdu skutečně posoudili sama sebe. Abychom byli schopni rozlišit to naše současné bláznovství. A nebo naopak, proč jen bláznovství? Samozřejmě i moudrost. Pamatujeme na to, když posuzujeme druhé, kdykoliv, když uvažujeme o druhých. Pamatujeme na to, že je velmi snadné dát sebe do role soudce a říct, ten člověk, blázen, rouhač, rebel, ten to dělá špatně, ten dělá tohle špatně. Je to velmi snadné a je to tím snadnější, čím méně informací máme. No, protože máme-li málo informací, pak je to velmi snadné posoudit to. Protože pokud nevíme, že ten člověk prožil válku, komunismus nebo něco úplně jiného, ztrátu jiného člověka, tak prostě nevíme a proto je to snazší vynést soud. Pokud, jako to říkali Indiáni, pokud nazuju mokasíny toho druhého člověka a půjdu v těch jeho mokasínech cestou, kterou on chodí, tak já porozumím, pochopím, pocítím. A pak to posuzování bude bez pochyby jiné. Je až příliš snadné vynést rozsudek. Já vám teď pustím písničku, kterou pravděpodobně
znáte. Pověste ho za tu jistou, který nesplnil svůj slib, že byl zarputilým optimistou a tak dělal spoustu chyb. Pověste ho, že se koukal a že hodně jed a hodně pil, že dal přednost jarním loukám a pak se oženil a pak se usadil a žil. Já nevím, jestli jste zažili někdy situaci, kdy jste měli nějaký názor, nebo jste se nějak chovali, byli jste vnitřně přesvědčeni, že to, co si myslíte a jak se chováte, je v pořádku. A ti druzí kolem vás byli jako ty tupci kolem toho Michala Tučného, kteří ho potřebovali pověsit proto, že se oženil a žil, že si utratil svoje peníze v bance, protože měl rád jarní louky a tak podobně. Jestli jste zažili někdy takový ten pocit té beznaděje, té tupé masy kolem vás, kteří vám nerozumí, soudí vás, smějí se vám, je to zoufalství v takové situaci být. Nikomu ji nepřejme. Nicméně se v ní ocitáme čas od času všichni. A co hůř, přiznejme si to, ocitáme se také někdy na straně těch tupých tváří, které posuzují někoho, protože si to volil myslet si něco nějak jinak, než se nám zdá správné. A my přece, když jsme pospolu, tak jdeme a řekneme, Franto, hele, tak tohle teda ne. A chudák Franta je souzen. Chudák Franta je souzen. A my se všichni posuzujeme, odsuzujeme a soudíme. Neustále posuzujeme ty druhé a jsme posuzováni druhými. Nicméně ta otázka je tady ještě jedna a tím palčivější. Kdo nás může soudit? Kdo nás možná pro někoho jistě soudit bude? Věřící člověk by řekl, no přece Bůh. Bůh nás bude soudit. Bůh nás posuzuje. Já bych použil vyšší autorita kosmická. Ten pojem. Vyšší autorita kosmická. To mi zní tak tajemně a vzletně. Je to vlastně Bůh. A ta nás posuzuje prakticky neustále doopravdy. Protože v tom spojení slov sub specie eternitatis zaznívá to propojení s věčností, s kosmem, s autoritou, která tvoří. Již jsme všichni neodmyslitelnou částí 24 hodin denně. A jen to povědomí, že mne posuzuje, vnímá, hodnotí, nebo já skrze ní nějak jednám, je pro mne dost překvapující, když si je připomenu s veškerou vervou. Říkal mi můj kolega ve Spojených státech, duchovní jedné velké obce, že měl takovou dost obtížnou situaci, že ve své obci měl manželský pár, který tam chodil na shromáždění dlouhá léta, byl takovou integrální částí toho společenství. A pak se stalo to, že ti manželé se doma pohádali. Co se stalo, nevím a ani nepovím. Zkrátka to dopadlo tak, že ten manžel uškrtil svoji manželku. Strašlivý, brutální čin dvou lidí, kteří se jevili po dlouhá léta všem kolem jako normální manželé, normální manželský pár. A pak tohle. Tak ten můj kolega vykonal pohřeb pro tu uškrcenou paní a za tím pánem, začal chodit pravidelně do vězení. A s čím se nepočítalo, byla reakce lidí v té obci, kteří mu vytýkali, že za ním do tého vězení chodí. Říkali, no přece ten člověk, to je brutální vrah, ten už mezi nás nepatří. A on říkal, patří. On je zkrátka jedním z nás, on se provinil brutální vraždou, ale pořád je to člověk, se kterým já mám vztah. Byť jako člověk, byť jako profesí, jako duchovní, on patří mně a já jemu, stejně jako kdokoliv z vás. Protože jako lidé jsme na jedné lodi
A někteří z nás zkrátka jsou zloduši, protože udělají něco špatně, protože zkrátka něco jinak myslí, nějak se jinak chovají, ale málo platné. Jsme na stejné lodi, která se jmenuje Zeměkoule. A to znamená, že jsme povinováni mít k sobě nějaké vztahy a na těch vztazích průběžně neustále pracovat a pochopitelně do těch našich vztahů vnášet to povědomí o té vyšší spravedlnosti, o vyšší síle kosmické, vyšší autoritě kosmické. A to je vztah, na kterém já stavím i ty svoje návštěvy toho našeho člena, toho vraha, ale stále člověka, který je ve vězení. Takhle nějak mi to říkal a já jsem si řekl, je to překvapivé, zajímavé, pozoruhodné, inspirující a dál už jsem ani neuvažoval ve smyslu, co bych udělal já, protože nechci vůbec v myšlenkách takovou situaci vytvářet. Nicméně mu zloby srdce rozumím a souzním s ním. Četl jsem v jednom časopise takovou myšlenku, myšlenka formou výzvy. Kdybychom stáli před soudem, souzeni pro bití křesťany, byl by k dispozici dostatek evidence, abychom byli usvědčeni, že jsme dobrými křesťany. To je soud trochu na ruby v tomhle případě. My si to můžeme dát do jakýchkoliv jiných poměrů. Můžeme si říct, kdybychom stáli před soudem, který by posuzoval, zda jsme dobrým člověkem, byl by ten soud schopen získat evidenci, že jsme byli dobrým člověkem? A nebo by konstatoval, není dost evidence. Tudíž neodsoudíme tě proto, že jsi dobrým člověkem. A že jsi svědomím, že jsi nedobrým člověkem. Můžeme si říct jakékoliv další svoje role, které máme v našem životě. Otec, matka, rodič, syn, dcera, babička, dědeček, zaměstnanec, zaměstnavatel, člen nějakého golfového klubu, člen církve, člen unitářů a tak dál. Si můžeme představit různé svoje role, kam patříme, kam chodíme, naše různé vztahy. A říct si, kdybych stál před soudem, který bude posuzovat, jsi Franto dobrým otcem, jsi dobrým členem golfového klubu, byla by dost velká evidence, abychom byli usvědčeni, že jsme dobrými golfisty, dobrými otci, matkami v těch všech rolích. Je to velmi inspirující myšlenka. Já nám všem přeji, abychom v takovém soudu, pochopitelně pomyslném, dobře obstáli. Abychom byli usvědčeni, aby nám do očí vmetli rozsudek. Ano, tady Franta je dobrým unitářem. Chodí na shromáždění, pije kafe. Diskutuje. Aby nám vmetli do tváře ten soudce. Jo, ty, Teresko, ty seš dobrá matka. Odsuzuji tě na pocit dobrého mateřství. Já nevím, si dosaďte, co chcete. Ale to je to, že taková představa soudu, byť je legrační, nám dává určitý přístup k věci, k sobě. Že nás konfrontuje, že konfrontujeme sami sebe tou představou. Je to hravé, ale velmi efektivní. V tom smyslu můžeme a měli bychom soudit sebe sama. A pamatovat na to, že dost možná jednoho dne, kdo ví, jak to s tím světem a vesmírem vlastně je, že jednou možná skutečně nám bude položena ta otázka. Ty člověče, teď už seš na konci svých dnů. Tak posuď sebe sám. I já tě soudím, jakožto vyšší autorita kosmická. Já tě soudím, jaký to byl ten tvůj život. Ty, nebo já. Jaké to pro tebe bylo a je. Zalituj ještě naposled nějakých drobností. Ještě naposled něco změň, aspoň v myšlenkách,
Třeba z taková chvíle jednou přijde, kdo ví. A tak žijme tak, abychom co nejvíc potom obstáli. Abychom co nejlépe potom obstáli. Před tou vyšší autoritou kosmickou i před naším vlastním svědomím. To vám z hlouby duše přeji. A sám sobě taky. Tak se staň. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost, povězte ho vejš, ať se houpá, že tu byl nezvaný host. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost, povězte ho vejš, ať se houpá, že tu byl nezvaný host.